Dneska mám 20 a takhle já to slavím. 2:30 ráno u MG Fitmana ve fitku. A třeba neviděl jsem tady vůbec švihadlo a zrovna mají tu boxernu, jo? Takže si myslím, že to boxování a skákání přes švihadlo jedno s druhým jde. Jo, jako, hele, posvítíme si na to, jako to musím říct, že jako tohle, takhle luxusní jako záchod jsem neviděl, jako 50. No. Konečně jsem dorazil, jo. Trvala mi cesta třeba 45 minut, takže jsem sem dorazil docela rychle s Ústí. Ale co, tak vím, že se chvástali parkovištěm, jo. A já nevím proč, ale nikde se mi nepodařilo najít parkoviště. Vím, že tam měli napsáno, že, jak oni to tam měli, tyjo, vlastní parkoviště. Já jsem si představoval pod pojmem vlastní parkoviště, že tam budou závory, pípneš si a takovýhle, veď. A ono ne, no nic, půjdeme dovnitř, nebudeme se zdržovat. To parkoviště, nevím, jestli je tady to, ale tady jsou jenom 2 místa, pak a zásobování, takže jsem využil to jedno místo. A nevím, jestli je to parkoviště, který mysleli, nebo jestli jsem ho jenom nenašel, těžko říct. Ale pak jsou tady ještě taky 2 místa, jo, jenom 2 místa. Jo, ale jen se mi nelíbí to, že to je takhle průsvitný, veď. Někdo půjde okolo a bude na mě koukat, jak tam třepu. Takže tak. Krása. Takhle si hnedka můžeme něco koupit. Ale my už si nebudeme dávat nic. My už jsme toho měli dneska až. A nebo kávičku, mohl bych si dát dneska 4. kávičku. Asi by mě trefil šlak už, ale káve si vynecháme. Počkej, jaký bylo to jaslo. Já jsme tady? Tady je krásně chodníček, teda chodníček, pič, jak se tomu říká. Botníček, vole. Krásně, jako to se mi líbí, tyjo, ta zeď je krásná. Zítra asi už ne, to bych musel jet znova 45 minut. To se mi moc nechce. A pak si to tady projdeme, hodíme si rychlej trénink. Celý vám to tady ukážu, jak to tady vypadá. Nejvyšší mají 50, na který já se stejně nějakou kouku ještě nedostanu, takže mě to nějak trápit asi nemusí. Nějak jako hodíme rychlej speed up, asi nebudu ukazovat jako každou mašinu zvlášť. Mají tady nějaký smity, jasný. Ty vole. Ale sprchy, počkej. Pánská toaleta, dobrý tedy koš. Čo, jako, hele, posvítíme si na to, jako to musím říct, že jako tohle. Takhle luxusní jako záchod jsem neviděl, veď. Fuka 50. No, co sprchy? Ty píču, no tak hele. Jako já mám samozřejmě ručník s sebou, takže dneska dáme sprchu, jo. Jako to se mi líbí. To se jako pánům povedlo. To se musí nechat. A líbí se mi ten, jestli se nepletu, mramorový styl, jo. Chci být zadebila. Dámská šatna, tam se asi nepodíváme nikdy. Já tady mám šatník vlastně. Boxerna. Tady se podíváme samozřejmě, ukážeme si všechno. Jo. Mohli bychom si dát dneska trošku do pytle, ale abych jim to nezničil, veď těma megabombama. Kámo, to je mega dobrý, že tu mají takhle jako ještě rukavice a tak. To samozřejmě zkusíme chvilku. Někdo tady nechal ručník. Tady je voda, luxus. Jakože normálně máš třeba recepci, kde si musíš jako poprosit o vodu nebo nosit vlastní vodu, ale tady nemusíš ani nic cálovat a máš tady vodu, to je luxus naprostej. Ty vole. Jako designově samozřejmě je to moderní, mají to mega krásně vybavený, vymyšlený, luxus. Ale víte, co by bylo dobrý? Kdyby tady byla nějaká pose zóna, kdyby si člověk mohl pozovat, kdyby bylo prostě takový to snížení světlo. Takhle tady nemáš nic, veď. Takhle nějaký vypadají šatny, jo, ok, proč ne? Nevypadá to špatně, jenom, já nevím, jako přijde, že málo skříně, a hlavně koukni. Já mám takovouhle tašku a tam ani člověk nedá, jo. A co teď, jo? Teď bych musel celý cvičení sebou nosit tašku. To je trochu na piču. Líbí se mi zrcadlo, že to mám. No jako, myslím si, že teďka ve 2 ráno jako si nikdo nepůjde a nebude si už takhle v tašce. Když
se dostane komu. Musíte samozřejmě brát v úvahu, že já jsem v životě boxoval 3krát asi, jo. Ale baví mě to. Je škoda, že v našem fitku, takže tam nemáme boxovací pytle a tak. Ale to je dobrý, to mě baví. Takhle se připravuju na bezdomovce v Ústí. Stačilo. Kvůli tomu tu nejsme. Je to student, ne to hele, rovnou se rozcvičíme, jo. Dneska, když už jsme sem jeli, tak jsem se šetřil a dáme si samozřejmě kozy, tricák, hele, uvidíme, jestli tam dáme bicák, uvidíme, jak to budu feelovat, ale viděl bych to zatím kozy tricák. Pokusím se najít někde nějaký expander, ale neviděl jsem, jestli nemají, těžko říct. Tak samozřejmě my jsme nešli jenom hodnotit, my jsme šli i cvičit. Tak jdeme to. Takže ještě jednou, jak jsem říkal, určitě mi přijde jako nevýhoda ty světla, skla průsvětný. Vem si, že někdo jde kolem a kouká na tebe, jak cvičíš. Jdem na další sérku. Jo, tady už to cítím. No tohle to je to, co jsem říkal, jo. Vem si, že ty nevidíš ven, ale teďka tam bude stát nějaký borec a já ho neuvidím. A teď si představ, kdybych šel sem dřepovat. Takže to je taková malinká nevýhoda, fakt se mi to jako nelíbí, jo. Ale jako jinak zatím topec, jako zatím nemám co vytknout, krom švihadla. Mělo by to být konkurenčně nejlevnější permice pro studenty, ale jak už mnoho lidí vytklo, tak mají tam, že pro studenty do 18 let, ale samozřejmě studentem můžeš být do 26, jo. Takže tu mají takový malinko jako nevychytaný, ale jinak jako cenově je úžasný, ty vole. Já kdybych bydlel v Praze a bydlel bych tady někde poblíž, tak jako mně se to líbí, je to 24/7, mají to krásný staré sprchy, nemám jak vytknout. Akorát bych si asi musel přinést vlastní švihadlo, jo. Já jsem možná koupil. A mají tu takovýhle americký barbely, jo. A to musím říct, jako mně se líbí ten design a ten styl jako těchto. Vypadá to líp než tady to, jo. Ne, že bych proti tomu něco měl, ale vem si, že tohle je takový ten old school style, to se mi líbí, že prostě najebeš si jich tam 5 vedle sebe, ať to cinká, každý víš, že zvedáš rakety. We used to always leave space between the plates, so the plates would jingle, so the plates would make noise. It was like music. Every rep, you wanted to hear that sound again, and you wanted to complete that rep with as much force as you possibly could. A tady u tohohle cviku, já jsem zvyklý prostě na normální jako nehybný páky, který držíš. A ne, že se ti to bude kroutit během toho, co to držíš. To se mi nelíbí, to mi vadí. Luxus. A třeba teďka, až si docvičím, tak si můžu tady vyčilovat prdel. Kámo, já jsem si toho všimnul až teďka, ale počkej, jestli je to, co si myslím, že to je. Jo, jednak tady mají věšáky, to je taky úžasný úplně. Ale tohle, mně se vybije telefon a já si tady můžu nabít telefon zadarmo. Jo, to se jako povedlo. Za to palec nahoře. Ale když nemáš ten studentský vstup, tak stejně máš nějaký 990, což jsem si přijel luxus, jo. Protože je to 1,24/7 fitko a máš tu úplně jako víceméně vybavení jako luxus, jo. Ale za jednodenní vstup, jako na 24 hodin, tak máš za nějaký přes 2 kila
204 nebo něco takového jsem dával. Mají to vytvořený tak, aby jsem člověk jako chodil pravidelně. Já kdybych bydlel někde poblíž, jako abych sem chodil, veď. Jenže já jsem si sem udělal cestu až z Ústí nad Labem, aby jsme se na to podívali, jak to tady vypadá. Vypadá to tady krásně, až na ty okna a to slavné parkování, teda jsem myslel, že bude jako větší, ne, že tam budou 2 místa. A nevím, jako jestli to nemají náhodou i třeba, že přes ulici nebude tady parkovat nějaký borec, když tady někdo bydlí, veď. Nebo jestli to jsou rezervečka. Nevšiml jsem si. Oni tady jsou 2 místa hnedka z boku, jako u té zastávky. A pak jakoby ze zádu, jak je ten Alza box, tak tam jsou taky 2 místa. A pak je tam 1 invalida a zásobování, takže 4 lidi max, jo. To je takový... Já si hodím rychlou pumpu na picáček a... Kurva. Počkej tam. A máme sprchu, balíme to tady. Už máme hotovo, podívali jsme se, mají to tady krásný. A tak. Get it, 17. You don't know me, son. Get it, 18. You don't know me, son. Get it, 19. You don't know me, son. Yeah, 20. You guys don't know me, son. 21. Ještě teda ne, že bych chtěl být hater, ale ještě jedna věc a to, že tu není váha, nebo jsem ji aspoň neviděl, ale mega by se hodila váha, jo, zrovna do fitka a ještě to, teďka jsem dával sprchu a v těch sprchách tam si člověk nemá kam položit ručník, ani v oblečení, takže můžeš si to tam hodit na zem, anebo si dojít do šatny a takhle jako ve 3 ráno, tak je to asi fuk, jo, když si dojdu do šatny. Tak to nikoho nebude zajímat, že? Ale přes den by to bylo pěkně na piču. Nemůžu najít věci. Nejdůležitější jsou klíče, telefon a tam končím. To je právě to, o čem jsem mluvil. Já jakoby nevidím z druhé strany, tak já sám nevidím. Ale takhle, když někdo bude procházet, tak na mě úplně krásně uvidí. A to nevím, je to takový divný pocit. Zapomněl jsem trošku zakončit, omlouvám se, že je to bez mikrofonu. Každopádně děkuji, že jste to dokoukali až sem. Doufám, že vás to bavilo. A tak no, tak se mějte.